současné době jsem teda pověřený vedením probačního spisu, působím teda jako probační úředník na středisku probační mediační služby Praha Západ. Co se týče průběhu samotného dohledu, nevím, jestli teda se mám držet přesně podle těch instrukcí, které jste tam dával, tedy úplně zrekapitulovat celý dohled. Takže zpočátku byly teda komplikace dle informací. Já doplním, že v rámci předvolánky jsem tedy uvedl, že přejeme výsledku bude, tedy to jsou obě všem způsob, jakým je vykonáván dohled, čili tam nebyly žádné instrukce, to ano, ano. Bylo velice nepřesně, ale otázka, kterou se budeme řešit, kterou jsem teda zdělil všem se ano, tak prosím. Takže když teda zrekapituluji celý dohled, budu vycházet teda z informací ze spisu, jakož v současné chvíli jsem čtvrtým probačním úředníkem, který od započetí dohledu ten spis vede. Zpočátku teda byli jsme pověřeni dohledem naše středisko v říjnu 2015, 29. října 2015. Zpočátku byly nějaké problémy ohledně kontaktnosti pana odsouzeného. To se nakonec podařilo vyřešit a 18. 1. 2016 proběhla první konzultace. V té době byla úřednicí, která vedla probační spis, magistra Petra Vocásková. Pan odsouzený byl během první konzultace poučen o podmínkách výkonu dohledu, s tím již souhlasil, a interval mezi konzultacemi byl probační úřednicí stanovený na 1 až 2 měsíce. Na konzultace se pan odsouzený dostavoval se za přítomnosti pana inženýra Fialy. Dle informací od kolegyně většinu komunikace za pana odsouzeného obstarával právě pan inženýr Fiala. 22.2.2017 byla změna probačního úředníka, který vedl probační spis. Bylo to z toho důvodu, že dle kolegyně Vocáskové ten průběh dohledu neplnil zcela svůj účel, respektive byly tam jakési antipatie ze strany pravděpodobně asi pana inženýra Fialy, jak už kolegyně říkala, že to jednání bylo velmi napjaté. Teda od toho února 2017 vede spis magistr Martin Jelínek a interval mezi konzultacemi byl prodloužený na 1x za 3 měsíce. Na tyto konzultace se dostavuje už pouze jenom pan odsouzený. Teda ty konzultace probíhaly bez přítomnosti pana inženýra Fialy. Vzhledem odchodu pana magistra Jelínka od probační služby v září 25. září 2018 byla pověřena vedením spisu magistra Markéta Dvořáková. Interval mezi konzultacemi byl ponechán. Konzultací se opět začal účastnit pan inženýr Fiala. 18.12.2018 na konzultaci pan odsouzený podepsal probační plán dohledu, kde se zavázal vést řádný život, hradit řádné výživné a umořovat dluh na se poškozené. Byla dohodnuta další konzultace na 23.2019. Opět kvůli napětí, které tam bylo mezi pracovnící a panem Fialou, tak byl spis postoupený mně, nebo respektive jsem si ho pod sebe vzal z pravomoci vedoucího střediska. 18.3.2019 proběhlo jednání ve věci ukončení vyživovací povinnosti u zdejšího soudu, tedy obvodního soudu pro Prahu 6. Tato vyživovací povinnost byla soudem ukončena. Na konzultaci 23. se pan odsouzený nedostavil. Z tohoto důvodu 22.3. jsem zaslal prostřednictvím datové schránky výzvu s novým termínem konzultace, která byla stanovena na 10. dubna 2019. V ten samý den mi pan odsouzený volal, že on i pan inženýr Fiala mají poznamenáno, že konzultace se měla konat
ne 23., ale 27.3. Nějakým způsobem jsme se dohodli, že teda se dostaví toho 10.4. na konzultaci. Poté mi pan odsouzený ještě posílal žádost, aby termín nemohl být posunutý na 11. dubna, s čímž jsem souhlasil. 26. března 2019 podal pan inženýr Fiala na magistru Jurčákovou stížnost za informace, které uvedla během své výpovědi před okresním soudem, obvodním soudem pro Prahu 6 v rámci řízení o ukončení vyživovací povinnosti. Zároveň, co se týče i jejího postupu ve vedení dohledu, kdy si stěžoval, že záměrně změnila údaje ve spise, teda že konzultace se měla uskutečnit 27. a ne 23., jak je uvedeno v záznamu o úkonu. 11.4.2019 proběhla konzultace s provočním úředníkem, tedy se mnou. Pan odsouzený se dostavil bez pana inženýra Fialy. Byly mu znovu sděleny podmínky dohledu, nejevil tam žádné, že by s ničím nesouhlasil. Dokonce uvedl, že jelikož do té doby, do toho dubna 2019, neproběhla návštěva prvočního úředníka v městě Iliště pana odsouzeného, tak souhlasil s tím, že návštěv v místě Iliště zprostředkuje. Další konzultace byla dohodnuta na 18. července 2017. 6. května 2019 si podal pan odsouzený stížnost na mě, jelikož jsem ve výzvě, kterou jsem zaslal, když jsem dostavil na tu konzultaci, to bylo 23., tak jsem mu napsal, že by toto mohlo být vnímáno jako neplnění výkonu dohledu a pokud by se nedostavil a mohl, samozřejmě by potom informoval soud, který by mohl podmíněný trest změnit na trest nepodmíněný. Pan odsouzený to vnímal jako výhrušku a z toho důvodu žádal můj omluvu. 22. května 2019 pan odsouzený mi zaslal, že si 21. května 2019 zažádal o přiznání invalidního důchodu. O měsíc později zaslal smlouvu o podnájmu z bytu, tedy doložil své bydlení. Do té doby jsem tu informaci ve spise neměl. 15.7.2019 odsouzený zaslal mail, že dle svého ošetřujícího lékaře se nemá nadcházející konzultace zúčastnit. 18.7.2019, tedy v den, kdy se měla konzultace uskutečnit, pan odsouzený zaslal mail, že prostřednictvím datové stránky zaslal sdělení, že se nebude účastnit konzultací. Vzhledem k tomu, že vnímá dohled jako součást civilního řízení. 22.7.2019 bylo soudu zasláno sdělení o závažném porušení tomu dohledu. 6. srpna byla zaslána pozvánka ke konzultaci, která se měla uskutečnit 29.8.2019. Dva dny před konzultací jsme obdrželi od pana právního zástupce pana odsouzeného plnou moc ke slupování, kde omluvil sebe a odsouzeného, že se nedostaví na konzultaci a navíc sdělil, že takže omluvil pan právní zástupce sebe a pana odsouzeného, že se teda na konzultaci nedostaví, protože byl pověřený krátkou dobu před tou konzultací a musí se seznámit s věcí. Navíc sdělil, že pan odsouzený štobačního úředníka informoval o tom, že je v pracovní neschopnosti. Vzhledem k tomu, že poslední konzultace s panem odsouzeným proběhla 11. dubna 2019, tak již 5 měsíců konzultace neproběhla. A v tuto chvíli nemohu říci, že by dohled plnil svůj účel.
tak kolik činů případný dluh nabídíme, no. Tak první březen 2012 a čistá do první 2018. Takže v tuto chvíli dle informací ze spisu, které jsem měl, některé platby nám pan odsouzený dokládal, některé platby ve spise nejsou doloženy. V tuhleto chvíli tak by tam měla být částka 30 000 Kč. Tak nějakým způsobem to bylo vyřešeno, ty stížnosti? Ty stížnosti byly vyřešeny, co se týče pana inženýra Fialy, tak mu byla dle mých informací mu bylo zasláno vedoucím oddělení stížností informace, že není oprávněný v rámci trestního řízení, není vnímán jako zmocněnec pana odsouzeného, že ve chvíli, kdy je trestní řízení, tak může být teda zastupován pouze obhájcem. Takže mu bylo tyto informace. Pokud jde o tu první, která byla teda podepsána panem odsouzeným, tak tam víte nějaký výsledek toho stížnostního řízení. Ten výsledek bohužel nemůže. Tak. Výsledek stížnostního řízení. Tam ten výsledek stížnostního řízení. Tak, čili prostě teďka pro otázky, paní poslankyně poškozené. Já bych si ptala jenom právě na vaši spolupráci, jestli to bude krátké období s paní poškozenou, čili paní Klárou Šílovou. Hmm. Takže co se týče spolupráce, jenom bych chtěl možná na začátek říci, že spolupráce poškození s probační medicinskou službou je, není jejich povinností, je čistě dobrovolná. A já teda jsem s paní poškozenou, tedy s dcerou pana odsouzeného v elektronickém, telefonickém kontaktu, proběhlo taky osobní setkání na středisku probační mediační služby. Mám nějaké otázky, zeptal bych se vás. Ti první tři probační úředníci, které v té dané věci vystupovali, z její strany byl podán nějaký podnět, negativní zpráva soudu? O těch problémech, jestli jste tam byla nějaké sdělení o závažném porušení. V tu chvíli... Třeba několik hodně závažné, prostě ano, porušení. Žádná stížnost soudu od těchto předchozích tří úředníků nebyla podána. Vzhledem k tomu, že pan odsouzený vlastně se na konzultace dostavoval, alespoň částečně si teda plnil povinnost uloženou soudem. Zeptal bych se, pokud jde o ten spis nebo o sdělení, které vám poskytli ty předcházející tři úředníci probační, pokud jde o tu komunikaci, sdělil vám, že byl nějakým způsobem, ať už přímo odsouzenému nebo zmocnici, sdělen problém, že ta komunikace je nefunkční? V tu chvíli, alespoň dle mých informací, jako nějaká výtka vůči tomu způsobu vyjadřování, tam myslím si, alespoň co vím, jo, skutečně takhle do hloubky jsem to neprozkoumával, tak myslím, že tam nebylo, alespoň oni nebyli teda takhle. To znamená, zeptám se konkrétně, ta první probační úřednice, u níž jste hovořil, že vyjádřil jakési antipatie k panu inženýru Fialovi, je ve spise probační mediační služby nějakým způsobem informace o tom, že na tuto antipatii nebo problém v komunikaci byl pan inženýr Fiala upozorněn? Co se týče toho způsobu vyjadřování, tak není tam ta informace, že by na to byl upozorněn. Je tam v záznamu u úkonu je napsáno, že ta komunikace nebyla standardní, ale není tam teda uvedeno, že by na to bylo upozorněn. U té třetí probační úřednice paní Jurčákové, zeptám se zase konkrétně, tato nějakým způsobem sdělila jakoukoliv výtku ke komunikaci panu inženýru Fialovi? Dle mých informací, jak říkám, na toto jsem se neptal kolegyně, takže v tuto chvíli nevím. Jo, nedokážu vám na to odpovědět.
Zeptal bych se dále, zda ty předcházející tři úřednice rovněž nějakým způsobem sdělili, obdobně jako vy, panu inženýru Fialovi, že účast v rámci jednotlivých úkonů probační a mediační služby není přípustná. Pardon, já jsem teďka vám nerozuměl. Zda jeden z těch předcházejících tří probačních úředníků sdělil panu inženýru Fialovi, tak jako jste to sdělil vy, že ta s ohledem na to, že je jenom zmocněn s ním advokátem a i dohled je součástí trestního řízení, že je jeho účast při těch jednotlivých úkonech a jeho komunikace s ním je nepřípustná. Informací ze spisu to tam není uvedené.